Matouš Rajmond. Dobrý večer. Dobrý večer. Matouš Rajmond, promotér boxerských zápasů a herec. Ano. Všechno v životě tak jako vyzkoušel. A s tím herectvím musím teda říct, že začínal brzo, už v černobílém filmu. To je hodně brzo, ano. No ne, tak ta první role... Ta byla černobílej, to mě vyděsilo, ano. To bylo ještě černobílý. A co, špatný? Ne, vyděsilo mě nedávno, že to mi někdo poslal a bylo to černobílý. Já jsem na to tak nějak zapomněl. No ono se do nějaký doby točilo jenom na černobílej materiál, ano, to je pravda. Ano. A pak jste si dvakrát zahrál ve filmech Poslední zkouška, Pětka s hvězdičkou s maminkou, což je Iva Hitnerová. To byly pamětní scény, ne? Takový. Tam nějak na vás křičí, myslím, že i mimo scénář. Většinou mimo scénář. Ano. No. A to bylo v Pětce s hvězdičkou, tam jsme měli krásnou scénu, dialog, kdy ona dostala hysterický záchvat, řvala na mě, což vlastně jsme měli jako naskoušený z domova. Velmi dobře. Tam já vlastně jsem měl jednoslový odpovědi, což jsme měli taky naskoušený z domova. A vlastně to byly i delší odpovědi než z toho domova o něco ještě, takže... Jo, takže s maminkou se pracoval. Tak je třeba říct, že pocházíte z umělecké rodiny. Tatínek, režisér Ivan Rajmond. Ano. Maminka, jak jsem říkal, malířka, herečka, spisovatelka Eva Hitnerová. Dobré takovéhle zázemí? Tak mně to přišlo samozřejmě přirozený, jasně. Ale jako, ježišmarja, příjemné rodinné zázemí herecké, ale mě to, když mi to někdo třeba jako říkal, ty to je, záviděl třeba nebo něco, tak mně přišlo, že není vůbec co. No já bych záviděl, já jsem se dočetl, že dětství jste trávil na baru, to mě přijde jako v divadelním klubu, ale to je jedno, tam se chlastá taky. Tam mě zabije. No, to jsem někde řekl a doufal jsem se, že se to k mámě nedostane. Já tak, protože ale... jsem to řekl, myslím, někde ještě, když neměla Facebook. Jo, takhle. No, ale tak oni vás tam asi tahli rodiče, ne, do divadelních klubů, to vy za to nemůžete. Já, že jo. No. Já tam musel prostě počkat. Ano. No. Malé, nevinné dítě. Do 3, do 4 někdy. Teď jsem úplně mrtvej už. Ráno, no ne, my se můžeme podívat, jak jste byl nevinné dítě a jak vás rodiče asi kazili, že jo? Tady máme... Ano, to je... Tady ještě mě úplně dobrý. No, to je úplně... Tady ještě byl vidět, že o mě mají zájem. A tady už je... A tohle... To je to, co mě opravdu zabije. Ano. Protože říkala, že jestli se někdy ještě někde objeví tato fotografie, tak kromě toho, že nebudu dědit nic prostě... tak je to můj konec. A ta fotografie koluje vlastně i každý rok, už 7 let dávám Mezinárodní den matek, že děkuju maminko. A vždycky to bylo super. Vždycky ano. To bylo, mělo to ty lajky, že jo, co to má mít, všechno. Do té doby, než si máma zařídila Facebook. A od té doby je to hrozný průser, protože samozřejmě pak už se toho i, když tam dala máma ten, ne like, ona dala, to ona se naučila i tu příšeru, takže tam dala ten dislike nebo jako něco, jo, k tomu něco jako připsala, že ať to okamžitě smažu nebo něco takového. Takže samozřejmě hned se toho chytnul bulvár, takže druhý den vyšlo hospodyně ze Slunečné není taková, jak se tváří. Svého syna učila kouřit v 10 letech. Mě bylo 8, když tak, jo. No... ale zase vy to jako tam mírníte to. Já jsem si tam koukal na ty hashtagy, co tam máte. Tady pod tou fotografií je tam je hashtag šťastné dětství. Ještě, že neexistoval babybox. A ten poslední mě bavil nejvíc. Nešlukoval jsem. A mimochodem, maminka tady těm krásným fotografiím někde napsala takový hezký dítě. Vůbec nechápu, jak se to mohlo tak postavit. A to je doslovná citace. To je přesně, jak říkal David, já chtěl hrát fotbal a já musel být na baru, kouřit prostě. Já chtěl být sportovec. Ne, teď to vrátím, to musím, protože máma je vtipná. Jo. Máma je velmi vtipná a můj nevlastní otec, otčím, Petr Mendl, tak on je vášnivý fotograf. A samozřejmě on neustále ve všech situacích hledá nějakou, jako teď mu dej mu, jako že mu dáváš to cigáro. Tak mi samozřejmě takhle jako dala to cigáro, takže abych to uvedl na tu pravou míru, že to samozřejmě nešlukuju, ona teda možná, jo, trochu.
Ale prostě je to ta nahraná fotka, protože ten Petr náš, rodinný, otčím, tak on fotí vždy a všude za každé situace, jo, což je kolikrát dost náročný, protože my jsme třeba byli se svým synem, s Adamem, na golfovém turnaji na Albatrosu, což je takový strašně prestižní turnaj a tam ta hvězda, co byla na těch billboardech, všude byl Ian Poulter, takový golfista světový, který prostě hrál Ryder Cup Amerika versus Evropa, on to mnohokrát zachránil, prostě no megastar. A on tam šel a my jsme s Adamem celou dobu toužili nebo vymýšleli, jak si s ním udělat tu fotku, že to je fakt vzácnost, jako ten bych chtěl mít třeba s Maradonou, tak já chtěl mít s tím Poulterem. A on tam šel. Teď jako my jsme chtěli vychytat to, já myslím si 10 vteřin, že by mohlo stačit na tu fotku. Teď tam byl ten můj otčím, který dělá tyhle ty fotografie. My jsme se teda jako poprosili, pane Poulter, můžem rychle, tak jsme si tam stoupli vedle sebe a on říká, můžu ještě dozadějc. Tak ten Poulter couvnul, to se mu nikdy nestalo za 20 let. Já, můžu, ne, světlo blbě, pojď se otočit, prosím tě. Teď to říkal tomu Poulterovi, ne nám. Tak ten Poulter mu, kromě toho, že mu nerozuměl, tak se teda pak jako otočil. Pak mu říká, no a teď se sír na něj dělal. A ten Poulter tam s náma strávil asi 3 minuty, než ten Petr. A to se mu opravdu, to si nedovolil nikdo na tiskovce, žádný sportovní novinář. Nicméně máme krásnou fotku s Poulterem. Já myslím, že Poulter si Petra pamatuje. Ano, chápu. Jo, protože pak odjel na ten Ryder Cup, kde ho fotili všichni, ale myslím si, že tady mu zakořenilo jako nejvíc. Tady tomu rozumím. Vy jste zmínil maminku, že má smysl pro humor. Byla tady nedávno, vyprávěla, že má trochu problémy na tom internetu. Říkal jste, že už je s Facebookem zžitá, že když něco objednává, takže jí to přijde 4x, 9x, 15x. To je pravda. To je pravda. Blbý to bylo u té knize o těch hrobech. Tam byl problém, že když jí přišel 4x koberec, co si objednala. Já vím, proč to je, protože já nechci, že je hysterická, ale ona jako tam dá objednat, potvrdit. Nevidím to, něco tam, to, tak já nevím. No a pak jí přijdou 4 knížky o hrobech, nebo 9, 4 koberečky rozdá, že jo, knížky o hrobech je blbý. To je, jestli to rozdává kamarádka vrstevnicím. Ale ona tohle měla i s e-mailem, tam teda tvrdí, že za to nemohla. Ona měla nějakou vernisáž. Přišla mi krásná pozvánka, vážení přátelé, dovoluji si vás pozvat, no. Tam je to 22.02, 22.03 znova, 22.04 znova. Já měl ještě období, že mi ten e-mail pípal, že jsem na něj jako, jsem se radši sem, protože mi nechodilo jich tolik. Takže mi asi do 3 do noci pípali e-maily, že, a do toho už tam, protože to dala hromadně, chodilo odpovědi jako Halina Pavlovská, děkuju Ivuško, ale opravdu dorazím, slibuju. Takže ona byla schopná, ale ona, prej to byl nějakej vir. To bylo zavirovaný. No jo, tak maminka. Já mám trochu peklo od té doby, co teda má ten Facebook, protože já cokoliv okomentuju, tak mi, dobrý, no, ale teď mi to samozřejmě volá, nebo to tam připíše, ale nemusíš mluvit prostě, no. A nebo, a tohle, dej tu, tohle je možná moc. Takže já dostávám to, já jsem, to byla hrozná chyba, že jsem jí do toho tlačil, no. No tak, ale to, vy taky to vysvětlíte, že se objednává jenom jednou, že tak mladý člověk ví prostě, jak si tady ty věci... No, teď nemám moc šanci to vysvětlit, že jenom jednou, protože já jsem nedávno jel do Španělska a moje máma bydlí u letiště. A já jsem si vymyslel, že teda zaparkuju u ní před domem a dopravím se na letiště taxikem, abych nemusel parkovat na tom letišti a platit ten parking. Opět jsem takhle jel v tom autě, vždycky na semaforu jsem tam dal to liftágo. Já nemám tu aplikaci, neuměl jsem, tak jsem si ji stáhnul, pak jsem popojel, pak jsem to zase ujel, nešlo mi to objednat, tak jsem si tam našel Bolt, tak jsem si objednal Bolt. Potvrďte, vole, nevím, jak potvrdit nástup. Teď naše adresa je v těch 19, takže to samozřejmě žádný semafor nevydrží takhle dlouho. Takže jsem přijel k tý mámě, říkám, no nic, já si prostě potřebuju zavolat normálně taxíka po staru. Za 4 hodiny mi přišla SMS-ka, řidič Anatolij, jsem tady. A 12 minut přišla řidič Sergej, jsem tady. Já jsem si omylem objednal 3 taxíky. A ty 3 taxíky jsem opravdu musel zaplatit. Vidíš, jaký jsi debil? Já tady mám liftágo. A ty 3 taxíky jsem opravdu musel zaplatit. A jo, jsem s tím a máma mě hodila na letiště o to. Já, když se vrátím k tomu herectví, vy jste zkoušel přijímačky na Damu, pokud vím. Prej vás nevzali, protože jste zpíval líp nežli Sagvantofy.
Ano, to jsem někde řekl. Je to, jako zkoušel jsem, já jsem samozřejmě myslel, že to nebude takový problém, ty zkoušky na domů, když jsem měl v porotě několik tatínků, tak jsem si říkal, že bych to jako, to bych to mohl dát. Já jsem mrtvý. No nicméně, tatínek s příjmením stejným jako já mi sdělil, že ne, že opravdu ten zpěv je tak jako špatný, že to nemá vůbec cenu. Mm-hmm. Ono jako mě už na to varovalo, když jsem se připravoval na ty zkoušky, jak to mě Ondřej Soukup nějak si mě vzal jednou ke klavíru po dvou těch, to on říká, to nem vůbec, ne, na to vykašli. No, tak to mě jako nabudilo, že to ještě zkusím a nevzali mě. Pak jsem šel dělat vlastně kulisáka do Vinohradského divadla, abych byl blíž tomu divadlu, že to zkusím příští rok. Pak byla revoluce, to už nebyl čas na školu a tak. Pardon, já vím, že jste začal podnikat po revoluci, a to jako co? Tak v těch 90. to bylo v podstatě jedno, co, čem. Tam prostě, tam se jako to podnikání v 90. bylo jako vlastně hrozně zábavný v té době, jo. To jsem se chtěl právě na to vůbec zeptat, no. Já ani nevím, jestli se to smí dneska říkat, ale my jsme s kámošem jako koupili figurky, na Karlově mostě jsme postavili školní lavici, nikdo jsme neměli živnostenský list, nikdo jsme neměli řidičák, pro figurky jsme tenkrát dojeli někam, ale to všechno se jako samozřejmě vyrovnalo, srovnalo. Začal jsem pak dělat jako v rádiu Vox, pak jsem dělal obchodního ředitele rádia Limonádovýho, což mě moc bavilo, a pak už jsem jako začal podnikat, tak to vlastně to Ty zkoušky na tu damu jsem odložil. Tomu rozumím, já k tomu podnikání ocituji. Byl jsem takový darebák, že kdyby moje děti dělali jen třetinu z toho, co já, tak je zabiju. To je pravda. Takže to byly ty figurky jenom. To, ne, tak to byla, to byl brigáda víkendová třeba, že jo. Jo, jo, takže podnikání bylo takový. No ale tak jako samozřejmě já si tak vybavuju, že prostě po té revoluci mě bylo 6-17 třeba, a bylo to opravdu všechno takový opravdu pankáčský, že bych opravdu ty děti dneska zabil, kdyby oni jdou někam na diskotéku, já už jsem prosím, ať hlavně kdyby se tam někdo pral, ať utíkají pryč prostě, ať s tím nemají nic společného. A to bylo jinak, tohle dřív. Jo, vy jste to dělali. No tak, ale vy se do dneška k tomu filmovému herectví vracíte. Zahrál jste si řadu krásných v Kriminálce Anděl, teda tam jste mrtvý ještě před úvodníma titulkama, ale třeba v Ulici, Lichváře, hezká role. Já hraju jenom tyhle role. Kamionáka. Mrtvej. Pozor, ale v Modrém kódu. Gynekologa. To byl, ano. A to mi poslali scénář, tam byl gynekolog, ať jako moje role k tomu napsaný. Já říkám, počkejte, jaká blbost. Tak jsem tam volal a říkám, hele, tam je ještě nějaký jako zmrt někde vzadu. Ne, ty seš ten gynekolog. Ha. Tak jsem se úplně znejistil, samozřejmě, ne, že prostě to jako, a naučil jsem se tam i ten text prostě, kterýmu jsem vůbec nerozuměl, vůbec ani jednomu slovu. Teď jsem se to naučil, když jsem přijížděl do těch studií, tak jsem si to ještě na semaforu říkal, ty slova byly fakt všechny cizí, tak jsem to nedal. Těsně předtím už jsem to uměl, dostal jsem tablet a říká, ty máš takovou kliku, jak máš ten tablet, ty to můžeš číst. No, prdele. Takže já jsem strávil celou noc učením slov, co jsem nikdy neslyšel. A já jsem takhle mohl říct, no, máte tady takový problém, tohle a to jsem mohl číst, no, tak jinak ty moje ostatní role se hrajou dobře, to je, jo, máš jo. Prachy, dej prachy. V podstatě hraju debily. Když potřebujou někoho tupýho a hnusného, volá se Raimond. Matouš Raimond. Jo, ne, jo. No, to byl takový pro zasvěcené, že máte ještě bratra, ten nehraje debily. Nevím, co mu volají, tak mě už přišla i SMS-ka, jednou se stalo, pane Raimond, co děláte v srpnu, potřebujeme do jedné role takového typického vyžilého hajzla. To koukal, že ale ten vyžilej už byl jako zbytečný, ne? Stačilo hajzla a já bych to za hajzla a vzal bych to taky. Někdy se moc rozkecá, no ale pravda je, že vy děláte promo teda v těch bojových zápasů nebo boxerských zápasů v Lucerně? Ano, už 14 let, protože mám box rád, což je vlastně velmi často i součást těch mých rolí, protože než aby se scháněli někoho, kdo to, tak vlastně u těch mých rolí je vlastně z 90% nějaká rvačka nebo něco, nebo ruština, nebo něco takového.
Já opravdu, já se nemusím učit pořádně texty, proto je daj peníze. Máš peníze? Ne, ty zaplatíš. Tak mě zaplatíš, ty pardon. Pak to vlastně něčeho ustoupnu, je tam nos na nos, že jo, nápřah, pak teda se nemusí volat kaskadér, protože teoreticky umím uhnout a takovýhle věci. No a víceméně nic jiného ne. No, teď i tady u tebe jsem byl skorumpovaný bývalý boxer, že jo, jsme byli spolu. Tak prostě já mám jenom tohle, no. A gynekolog. No tak jako... Jako na prince nevypadáte. Tam ten nevypadám. No ale zase třeba, pokud vím, tak vy jste Jakuba Štávka přivedl k bojovým uměním nebo k boxu. Štáfek je sportovec veliký, hraje výborně fotbal. Přišel s tím, že má zájem o box. Byla to teda doba, že nevěděl, která rukavice je levá, která pravá, což dneska už je to Mike Tyson. Ale v zásadě jako byla vidět, že strašně chce a dřel a po chvilce vlastně, protože jezdil až za mnou až do Říčan, tak se dal k trenérovi výbornému Filipovi Miňovskému, s kterým pokračoval až do té O2 areny, kde vlastně zápasil a je to Dříč. A já box mám rád, pořádám vlastně ten gala večer v Lucerně, kde se nám povedlo vlastně už vybudovat takovou image, že Lucerně box byl vždycky, že jsme to jako udělali ten druhý ročník v duchu 30. let. Což se vlastně hrozně povedlo, protože nejdřív jsme byli takový nervózní, že půlka lidí přijde, že to není karneval. A dneska tam prostě sedějí všichni a mají roby, chlapi, jak už prostě, když si někdo zavolá na Barandov do fundusu, a řeknou, jako, hele, to není šance, teď půjčili tě Lucerna, to jako tady nemáme nic z 30. let. A celá ta Lucerna je opravdu, ty máma tam sedí a lišku měla minule, jo. A fakt je to úžasný pohled, takže v těch mikinách už ty lidi, takže se z toho stala taková jakoby společenská událost. Samozřejmě je to každý rok náročnější, protože jeden tamhle, když je prostě covid a dva dny předtím mám zrušení diváky, tak je to takový jako blbý boxovat v prázdný Lucerně. Ale mám tu akci vlastně hrozně rád. Sice jako díky ní vlastně každý rok zvyšu dávku Neurolu, Stilnoxu a všeho, protože se to takhle blíží, teď čekám, co všechno přijde. Ale to nasadíte lekko. Ale v podstatě pak mám do 3. ledna klid a začnu dělat novou. No. Jo, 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 tak to si hodně odpočinete. No a takhle, jak jste říkal, jste sám boxoval. Zaujalo mě, že jste začal boxovat v činoherním klubu v Ústí, kde jsou herci a boxeři vlastně vedle sebe. Já jsem nezačal boxovat v činoherním. Nebo tam jste se k tomu jako čuchnul? Tak tam jsou, tam ty boxeři a herci k sobě patřejí, to vlastně už i táta psal v nějaký knížce, že oni většinou ty herci, když dali na v tom divadelním baru pár drinků, tak samozřejmě bylo dobrý, když mají za sebou pár boxerů, že jo. Takže když někam šli, takže vlastně jako ty se museli kamarádit, ty boxeři a herci, a taky do dneška já přijdu do toho Ústí a tam všichni říkají, od nám tátu, a to bylo dobré. A je to super, protože jako tam tátu si pamatujou, teda evidentně. Jo, jo. Já si zanechal hlubokou stopu. Ale přitom vy jste ale dokonce inklinoval ke golfu. Je tady mám takový důkaz, že jste už ke dvou... Já se bojím těch důkazů, ale... Ne, no tak, ne. Tak. Jo. To je mimochodem Tereza, nebo Rosa, ježišmarja, abych to nesplet, Wiesnerová, dcera Oldy Wiesnera a Jany Šulcové. Ale teď si já si myslím, že to je Tereza, ale ono je to 45 let třeba. Prostě Wiesnerka, no. Prostě Wiesnerka, ano. Tak to byl náš minigolf na Arytmě, ano, měl jsem ty trenky, dobře. Mm-hmm. I ty ponožky jsou jako fešácký. Jo, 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 jo. Jsem zaskočený. To mi dělala máma furt, tohle. No, no ale vypadalo, že... Ne, v té době to bylo. Vypadá to, že vás oboje baví. Tady si i odložil cigáro na chvíli. Ne, to mám tady za tý pravý. Kvůli fotce. No tak ale evidentně u toho se nezůstal, ale v současné době jsem zjišel zase, že malujete, že se věnujete. Ne, to bylo období v covidu, kdy jsem opravdu, já jsem teď zvyklý furt něco dělat, já když dobrý hraju nebo něco, nebo prostě připravuju Lucernu, já se živím produkcí vůbec i jiných eventů a tak dále a já nenávidím nudu, nenávidím nic nedělat a najednou byl ten covid a já jsem sedl na tu terasu v 11 dopoledne a já jsem vůbec nevěděl, co mám dělat. Říkám, no tak máma maluje, to se nebude tak těžký, ne? Tak teď si mrtvej. Tak jsem koupil ty barvy. Prvních 5 obrázků jsem samozřejmě vyhodil, protože jsem nemohl ani nikomu dát ze známých, protože to nešlo. Pak jsem asi 3 rozdal a pak trošku rozvolnili covid a usoudil jsem, že se budu věnovat furt té produkci a těmhle věcem. Ale jako je to hezký. Závidím to tý mámě, tu práci, jak to dělá hezky dlouho. Trošku bych to dělal rychlejc asi. Já koukám, že když takhle furt jako toho spoustu děláte, musíte o tom hodně přemýšlet, to se pak nedivím, že máte problémy se spaním, jak furt přemýšlíte. To je problém, který se snažím řešit.
Ne, já jsem slyšel, že máte takový jako problémy třeba, že v noci řešíte, jestli ten rododendor jako vykvete. Já se nejdu podívat samozřejmě. V noci. No jasně. No tak já jsem jestli rád, roste, jestli... No tak já jsem rád, že mám program. Jo, když od 2 do 5 jsem třeba zhůru, tak je úplně úžasný v létě, že můžu slimáky lovit, můžu zalejt zahradu, můžu zkontrolovat rododendrony. Jo, protože je to lepší, než si dát třeba prášek na spaní, jo. No zase, pravda, to zahradnictví vás spojuje s maminkou, ne? Ano. Máme tady někde taky fotografie, jak jste vášniví, že jste se sešli v nějakým, ano, zahrádkářství, řekl by. Cigarety chybějí, ale láska ke květinám. Máte jich teda víc v tom košíku? No, máma to, tam má nějakou kartu slevovou. Jo, takhle. Z vás je opravdu vášnivý? Hele, to nevím vůbec, co se stalo. Přišlo to prostě, bydlím na vesnici, a najednou jsem tak jako začal, nejdřív jsem to jenom sekal, pak jsem to trošku tunil prostě, dneska jedu, nevím, podívat se, jak vypadají kameny vedle prostě, fotím si kameny, pak tam dámky a já jsem úplně šťastný. Mě to hrozně, jak celý den řeším ten box, já tamhle si povídám celý den se zápasníkama v rámci třeba svého pořadu nebo něco a pak najednou sednu k těm kytkám, oni všichni řeknou, že jsem teda divnej potom, jako jo, ale vlastně mě to hrozně uspokojuje, no, je to takový zvláštní. Ale přišlo to z ničeho nic, přišlo to třeba ve 40 letech a postupně, a teď už mám teda strašný nervy, že jako ta zima a že už bych fakt potřeboval otevřít ty zahradnictví. Mě zaujal váš výrok, mě v zahradnictví otevírají v 8, ale já už od 6:45 koukám přes plot, co bych si tak mohl pořídit. No. A vy ty kytky musíte milovat teda, nutno říct, protože jsem slyšel o nějaký slečně, která vám přesadila nějakou kytku a už jste ji neviděl, tu slečnu teda. To nechce člověk, teď to je moje, já si to takhle udělám a přijde někdo a udělá to takhle. Teď to jsou moje kytky. Nějaká se odvážila vám? Nevybavuju si konkrétně tenhle ten případ, ale samozřejmě prostě, ježišmarja, když si něco vytuním, tak si do toho přece nenechám rabat. A vy budete asi takovej ten pořádku milovnej, ne? Když k vám člověk přijde na návštěvu... Kamaráda Patrika, který ke mně asi před rokem, on už u mě nebyl rok, že už ke mně nechce. To byl můj nejlepší kamarád od dětství, jsme spolu hrávali fotbal, faritmě, všechno, a on přišel a já jsem nějak, jak jsem už starý, a první, co jsem se takhle podíval, jestli se srovnal boty. Jo, u vás se zouvá a ještě srovnají... On se automaticky zůl, jako samozřejmě nemusí se zouvat, ale když se zůl, tak to do prdele srovnám, ne? Jo, pak to už i moje dítě pak chodilo, já mám takhle šerivej ovladač, černý ovladač, já jsem měl 2, teď už mám 1, takže... Ale jak jsem to měl takhle, tak on šel, jako mě do toho strčil. Ne. Ale už mu bylo třeba 10, takže babybox už nebyl reálný. Nic. Takhle mi to schodil prostě do toho. A mě tyhle věci postupem času prostě hrozně štvou. Takže to je se mnou hrozně jednoduchý život. Ještě to pořád někdo z doma zkouší takhle jako do něčeho ťuknout, nebo ne? Už se tam... Ne, už se odstěhoval a už bydlí sám. Takže doma tak... A co na to takhle říká maminka, že jste takový jako, mami, tady to bude? Tak jako myslím si, že se směje, že se ty geny dostaly prostě kam ona chtěla, ona je stejná v tomhle tom. Taky to musí být všecko pastelky podle barvy. Je to tam jako pinkly hodně u mámy. Tam jako ta zahrada je nádherná její, to samozřejmě krásná. Ale já se tam budem chodit třeba, nebo jako... Tam se v podstatě jako... Tam je to tak hezký, ale než se člověk dostane k tomu sezení, tak se bojí, že udělá šlápotu nebo něco. Jo, tam letí lístek ze stromu a ten je... Kdo ho chytne, ještě než spadne na zem, tak má prémii prostě. To máme, no. Už máte nakoupeno? Zanedlouho máme jaro? Ne, ale každým dnem googluju a připravuju se a hrozně se chystám. Jaká specialita byla letos? Jaká kytička nová? No já počkám na to, co mi po té šílené zimě, kterou už víc a víc nenávidím, přežije a podle toho to zase budu si ladit. No tak já vám popřeju, ať vám to tam hezky kvete. Matouš Raimond! Já se těším, až se bude dívat maminka. Okay, já na to teď myslím. Já si tě ještě naposledy pohladím. Tady asi nebudeme stříhat vůbec, myslím.